Máme tu další den v Tavau. Včera jsme se vrátili z džungle, měli jsme večeři v Tavau, pak jsme přespali a dneska máme celý den v Tavau a potom už odlítáme do Kuchingu. A dneska jsme se rozhodli, když máme celý den, že pojedeme tady kousek za Tavau. Tady jsme stávali zase poměrně brzo, protože tady se všechno dělá ráno nebo večer, přes den je tady obrovský vedro. A vyrazili jsme na plantáž kakaovníku. Jinak potom, jak mě včera v tom pralese bodla ta vosa, tak takhle vypadá moje levá ruka a takhle vypadá moje pravá ruka. Nateklo to, zčervenalo to a moc nevím, co s tím. Už jsme tady na kakaové farmě, za chvilku nás čeká prohlídka. A teď se můžeme podívat chvilku sami a něco si natočit. Takže takhle vypadá kakao, když roste normálně přírodně, předtím než se z něho potom vyrábí ten prášek. Tak vypadá takhle, tohle jsou plody. Tohle je kakao. Tenhle celý strom. Tyhle stromy všechny, to je kakaovník. A tady tohle je kakao. Takhle to vypadá. Právě teď se nacházíme v indické čtvrti v Kuchingu. S tím, že teď veškerý krámy tady kolem mě. Všechno je to teď zavřený, protože oni mají pauzu a zase otevřou až za nějaký 3 hodiny. Takže musíme tady počkat, někde si dáme jídlo a potom se podíváme na noční Kuching. Tohle je v Kuchingu jedna z největších mešit a právě tam teď probíhá modlitba. Můžete to slyšet, tak to hlásí z těch minaretů. Takže teď nemůžeme dovnitř, ale potom, až to skončí, tak se půjdeme možná podívat dovnitř nebo zítra. A potom na druhé straně tady je jejich velký, v podstatě něco jako naše kongresový centrum. Celý je to nasvícený a je to úplně obrovská budova.
musíme zavírat. Oh, nice. Nespíme my. Dáme. A co máte? Proč? No, jste se mi vítáme.